Co je ty mírnu? Pičo, jestli si na trénu kálo, ty pičo? Na to jsem moc najebáme. Dupej, no. Na tři pokusy, jo? Na tři, no, dobré, no. Pičo. Jeden. Dva děti. Dva děti. Dva. Oj, dvě. I pičo. Kámo, do piče, tak já jsem, kámo, boží Polska, do piče. Pojď pořádně do toho skočit. Pojď poslední pokus, pojď. Já bych tebou tak jdu trochu ze šikma, vole, a chytnu se toho ze šikma a pak s pičo skočím. Ej, to je chyba. To je chyba, kamo. Jo? Bačkej, ale jste ty piču, kamo, vleže. Chyba jsem si,